Nepál v roce 2015 postihlo obrovské zemětřesení. Největší za posledních několik set let. Horská vesnice Lantang byla pohřbena pod obrovskou kamennou lavinou. 24-letý Pasang zde přišel téměř o celou rodinu. Podobně jako pro mnoho dalších Nepálců, bylo i pro ně provozování horské turistické chaty jedinou obživou. My bychom rádi pomohli nejenom Pasangovi. Ekoloč bude první horskou nepálskou chatou, která je šetrná k životnímu prostředí. Turismus v Nepálu rychle roste, což sebou přináší nejenom ekonomický přínos, ale i devastaci téhle krásné země. V horských partiích je problém voda a palivové dřevo, což se nahrazuje donášením PET lahví a plynových bomb. A z toho vzniká odpad, který začíná tuhle tu nádhernou zemi celkem dost devastovat. Pokud ekoloč úspěšně postavíme, bude věnováno 30% ze zisku lodže na další aktivity. Chceme naučit ostatní majitele horských chat, že k životnímu prostředí se dá chovat šetrně. A část zisku půjde i na údržbu a testování udržitelných technologií, které budou na lodži použity. Díky jednoduchému zařízení na sterilizaci vody ozonem se může voda turistům čepovat přímo do přinesených nádob. Odpad z toalet a biologické zbytky se pomocí fermentace snadno přemění na bioplyn, který je využitelný pro ohřev vody a vaření. Také chceme nainstalovat solární kolektory a vybudovat skleník na pěstování zeleniny. I would like to thank all the people who will be contributing to our ecolodge. I can promise that we will use the money from the project to build the first ecolodge here in Lantang. You all are welcome to visit us. Thank you for your help. Pokud se podaří ekologickou loď v Lantangu postavit a začne být výdělečnou, stane se velkým impulzem k rozvoji dalších podobných projektů v regionu a třeba i v celém Nepálu.